Čau, můj pravidelný sledující Nasrat rozmazat, vítám tě tady. Test nového držáku v autě. Dáme hudbu, tak uvidíme. A nebudu mluvit. Napiš mi, jak vypadám. Já to nevidím. Jak Godhaj. Jak Godhaj. Jo, tak s tím nic nenadělám, každý jsme, jaký jsme. Ahoj, Nasrat rozmazat. Mas essa do fim de semana vai me parar, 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 vai me parar. Enquanto parede, enquanto parede, enquanto parede, enquanto parede.